Jirka Frélich na rádiu Blaník. Romana Mazalová se mnou, dnešní host na Blaníku. Já přeji krásné dopoledne. Krásné dopoledne to vy, Jirko, i našim posluchačům. Tak Romana Mazalová je psycholožka, vyučuje na Univerzitě Palackého v Olomouci. Výrazně se proslavila dokumentem Šmejdi jako spoluautorka. Už je to 10 let, kdy držela v ruce také Českého lva, který dostal tento dokument. Úžasný. Jaký to byl pocit držet Českého lva? Fantastický. Byla jsem hodně překvapená, protože přece jenom ten dokument vznikl jako takový neziskový projekt, který by měl sloužit jako edukace pro seniory v malém nákladu, takže rozhodně jsme tohle nečekali. Kdybyste měli jakékoliv dotazy, využijte naši SMS bránu 603 118 118 je naše číslo. Nedělní návštěva Rádia Blaník. No a jak se změnili Šmejdi po 10 letech? No, poměrně výrazně. Já neznám samozřejmě tu historii těch Šmejdů, který jsme viděli v tom dokumentu, ale stala se taková docela zajímavá věc, kdy mi asi týden nebo 14 dní zpátky posílal jeden můj student fotku a říká, podívej, tomu bys nevěřila, já jsem tady za Prahou v jedné restauraci a podívej, co tady je. A byl tam klasický stoleček, na něm deky, hrnce a jela tam klasická předváděcí akce v jedné restauraci za Prahou. Ale to, co bylo jinak, tak to nebyli čeští seniori, protože skutečně se nám podařilo díky dokumentu předváděcí akce z Česka dostat, ale byli to němečtí seniori, aha, což mě popravdě překvapilo, že němečtí seniori jezdí do Česka za předváděcími akcemi. A možná mám ještě jednu takovou zajímavou věc, kterou lidé neví, nebo zatím se o ní nemluvilo, říkala mi právě Silva Dymáková, režisérka dokumentu, skvělá ženská, že nedávno, nebo tak je to asi tak měsíc, dva zpátky, ji oslovilo Srbsko s tím, že přesně s tímto problémem je teď obrovský problém v Srbsku, takže Šmejdi dostali srbské titulky a slouží tam teď jako edukační materiál, jedná se s vládou, jak víc by mohl tenhle dokument pomoct, takže tak. Ty kluci si tam vydělávají úplně, ty prodejci, úplně jiný peníze. Já nevím, jestli nad tím přemýšlej, co dělají nebo nepřemýšlej. Těžko říct, jako ve chvíli, kdy asi zjistějí, o jakých penězích to je, tak prostě asi morální důvody jdou stranou. Zavolal mi pan majitel, že tady máme dneska udělat speciální věc, vybrat jednoho jediného člověka a to mu dát speciální bonus navíc a ještě mu dát hodnotu Je až neuvěřitelné, kam až někteří lidé ve svých špatnostech dokáží dojít. Tak jaké to je slyšet to po letech? Je to zvláštní a musím říct, že už jsem to fakt asi těch 10 let neslyšela a až mi tady běhal mráz po zádech. No tehdy jsme se dozvěděli, jak to doopravdy chodí. Nátlak, manipulace, něco máte zadarmo, pak zjistí ten člověk, že to zadarmo rozhodně nebylo. Je to tak, je to tak. Je to asi ta nejdůležitější rada, kterou jsem vždycky říkala na všech školeních, že pokud vám někdo něco nabízí zadarmo, tak si musíme uvědomit, čím platíme. A to vlastně platí i dneska. To, když si myslíme, že jsou sociální sítě zadarmo, tak platíme pozornosti a tak dál a tak dál. Ale k tomu se asi ještě dostaneme. No, sociální sítě taky zajímavé téma. Nicméně já jsem otevřel stránky policie dneska. Schválně jsem hledal takzvaného amerického vojáka. Zlínská policie varovala v loňském roce žena z Otrokovic, která komunikovala s údajným americkým vojákem, tak mu poslala celkem 571 tisíc korun. Co je to vlastně za podvod? Ta ženě bylo 42, nebyla zase jako seniorka, že by se nechala lehce napálit a přesto poslala 500 000 někomu, koho vůbec nevěděla, údajnému americkému vojákovi. Co se tady děje? Tohle je moc častý případ a já tím, že jsem spjatá s touhle problematikou, tak se ke mně ty příběhy zbíhají, protože často mě lidi prosí o pomoc, co můžou udělat s tím a s tím. Takže s tou legendou toho amerického vojáka se setkáváme opravdu už hodně dlouho, řešíme to i s policií. Když bych to měla říct v nějakém kontextu, tak zatímco u těch předváděcích akcí tam všichni tušili, že jde minimálně o nějaký prodej. To znamená, pohybujeme se ve světě tržním, jo, kde platí nějaký tržní normy. Ale tady u těchto legend, které jsou teď nový, je zajímavý, že se stírají právě jakoby ta část těch sociálních norem a těch tržních. To znamená, pokud se budu bavit o sociálním světě, tak tam je důležitý důvěra, přátelství, láska, pomocci a tak dál. A ti podvodníci, my tomu říkáme takzvané sociální inženýrství, umí velmi dobře navazovat pocity důvěry a potom toho právě v tom tržním světě zneužívat, což je to největší nebezpečí, které tady vnímám. Jsou tady zranitelnější právě ženy?
No, nedovolila bych to takhle paušalizovat. Zatím z těch kazuistik se nám zdá, že ano, že častěji to hlásí, ale pak je tu ta druhá věc, je to tím, že ty ženy jsou ochotny to hlásit a muži se za to víc stydí a to vlastně nevíme, ale no, ano. Dobře, z těch nových modelů a nových triků, co na nás ještě funguje? Americký voják, jsme slyšeli? Pořád frčí různé věci zdarma, akorát tady je strašně zajímavý, že pokud takhle vždycky ta technika může být účinná jenom do té doby, do které se o ní neví. To znamená, já když stokrát uvidím v médiích, že se něco rozdává zdarma a že je to podvod, tak už na to pravděpodobně neumím reagovat nebo nereaguju. Ale proto ty podvodníci vymýšlí pořád nové a nové techniky. Teď aktuálně bych viděla jako největší nebezpečí digitální prostor, deepfakey, kdy někdo vám volá, že váš účet byl napadnut, že vám někdo volá z čísla, které se na vašem mobilu zobrazí, například jako policie České republiky. Vy máte dojem, že vám volá policie jenom proto, že se vám to tam zobrazilo. A ty podvodníci jsou jako velmi schopní. Objevuje se taková nová metoda, kdy dřív, když byly podvody, tak ten podvodník vás o něčem přesvědčoval. Jo, říkal ti, je to takhle, takhle, takhle a snažil se ti dát nějaké informace. Když to teď se setkáváme s tím, že ti podvodníci říkají, však si to ověř. A posílají například odkaz. Jo, dejme tomu, pošlu ti odkaz, řeknu, já ti natolik důvěřuju, to se setkáváme se s tím například u toho amerického vojáka. Podívej se, já ti pošlu screen z mého účtu, podívej se, kolik mám peněz. Já ti natolik věřím, že ti pošlu přístupové údaje. Tady je moje heslo, tady je moje jméno. Ale pošle fejkový odkaz, jo? To znamená falešný odkaz. A já se přihlásím z té webové adresy, kterou on mi poslal, tam je udělaný web, já se přihlásím a vidím, že má, jo, tady ten americký voják má strašně moc peněz, akorát teď se dostal do nějakých dluhových pastí, něco. Takže to jsou nejčastější techniky, že nechávají ty oběti, aby si sami potvrzovali informace, ale na podvodných doménách nebo odkazech. Romana Mazalová, s námi ve studiu psycholožka z Univerzity Palackého v Olomouci, která se podílela před 10 lety na dokumentu Šmejdi. No, nechtělo by to nový dokument po těch letech? Popravdě máme teď s takovým týmem žen, nebyl to záměr, ale jsou tam samé ženy, tak máme jeden takový projekt rozpracovaný. Já doufám, že Světlo světa spatří v roce 2025. Aktuálně na něm vědecky bádáme. Nedělní návštěva Rádia Blaník. Psycholožka Romana Mazalová, my jsme taky slíbili, že si budeme povídat o novoročních předsevzetích. Tak co naše psycholožka, náš dnešní host, dává si novoroční předsevzetí? Nedává, musím se přiznat, že si nedávám novoroční předsevzetí. Ale je to krásný téma. A já jako nejsem proti tomu, aby si lidi dávali předsevzetí, protože žijeme extrémně rychle a pokud je něco prima na tom novém roku, který je v podstatě nějaký přechod, tak je to taková ta bilance, kdy máme čas se zastavit a říct si, co se nám povedlo, co se nám nepovedlo, co chceme změnit. Takže z tohohle úhlu pohledu je to určitě perfektní. Ale na druhou stranu, to jestli něco změním v květnu nebo v červnu, je taky úplně v pohodě. Dobře, a má to smysl vůbec si dávat předsevzetí, protože drtivá většina lidí nevydrží ani leden? Já si myslím, že jo, pod určitýma pravidlama nebo mechanismama, o kterých ráda něco řeknu, tak si myslím, že jo, protože to předsevzetí, když se podíváme pod to, tak on je to vlastně signál. On je to signál, něco v mém životě se mi děje a s něčím já nejsem spokojená a něco chci udělat jinak. A to je pro mě jako docela významný signál. A jak říkám, jedno, jestli je to 1.1. nebo 16.5., to je fuk. Ale to, co by mi to mělo říkat, je, že bych měla udělat nějaký plán a měla bych si říct, co se v mém životě dělo, že jsem do dneška tu věc neudělala, že jsem ji nezměnila. Protože to, že je najednou jiný rok, neznamená, že ty faktory, které mi předtím bránili v tom to předsevzetí dodržet, jako se taky změnily nějakým mávnutím kouzelného proutku. Takže jestli si chceme dát předsevzetí, tak bychom měli mít co nejlepší plán. Já třeba doporučuju, tak jak jsem pracovala dřív s dětma, když byli ještě malí, tak dát si třeba na ledničku nebo na nástěnku, to je jedno. Prostě A4, tam si udělat tabulku a napsat si tam, nevím, pondělí, středa, pátek, cvičení. K tomu si napsat kdy, to znamená, budu cvičit od 17. do 17.15, teď jako ale to říkám schválně, jo. Víš, proč to říkám? Protože ve chvíli, kdy ty si dáš ty cíle moc velký, tak tam bude strašný odpor. Ty to vydržíš přesně to, co jsi říkal ty. Vydržíš to možná měsíc, když dlouho, ale pak už ten odpor bude tak silný, že to nedokážeš. Takže ukazuje se, že mnohem efektivnější je si říct, víš co, každý den, když se zbudím, udělám si 10 kliků. Jo? A prostě drobný návyky, protože smysl má to, co dělám dlouhodobě. Nemusí toho být moc, nemusí pršet, stačí, když kafe, ale dlouhodobě. To má potenciál potom měnit náš život. Takže prostě fakt si udělat pondělí, středa, pátek. Cvičím od tolika do tolika a cvičím. A teď ještě kde, jo? Cvičím třeba v obýváku. A to mi stanoví přesně ten plán, na co si mám dávat pozor, protože když vím, že děti jsou v tu dobu v obýváku, tak už vím, že tam bude nějaká kolize, tak já mám ten prostor si to nějak
vyřešit a prostě naplánovat si to tak, aby tam těch překážek bylo co nejmíň, abych u toho vydržela. A pak si tam dát zelený puntík, že jsem to dokázala. A když bych si dala červený, tak to už mi tam na mě bude svítit a nebude mi to příjemný. Takže puntíkovat, dávat si ta předsevzetí taková, aby byla splnitelná. Ano? Aby byla drobná, splnitelná, udržitelná. Protože ve chvíli, kdy já si dávám malý předsevzetí, takhle, ty když změníš jednu věc, tak nikdy nezměníš jednu věc. Vždycky spustíš kaskádu reakcí. Ty 10 kliků ráno, to jsem říkala záměrně, protože to byla moje strategie, když byl covid. Já jsem věděla, že já chodím do posilovny, jezdím na kole, ani jedno nešlo, protože víme, jak to bylo. A tak jsem si řekla, dobrý, tak každý ráno, když se zbudím, takový rituál si udělám kliky. A on se tím změní celý den, protože ve chvíli, kdy já si udělám ráno kliky, tak už si nedám na snídaní chleba s máslem, protože prostě teď, když jsem klikovala, tak by to bylo tak jako blbý, že jo, tak si dám tu ovesnou kaši a když už jsem si dala ovesnou kaši a klikovala, tak třeba na oběd si dám dalších 10 kliků, když mám čas a vlastně celý ten můj sebeobraz se změní, že já jsem ten, kdo cvičí, kdo sportuje. A ve chvíli, kdy se mění můj sebeobraz, kdo jsem, tak najednou ty věci dělám ne proto, že musím jít cvičit, ale dělám je proto, že chci, protože taková jsem. Jo, takže já si nedám na oběd cvičkovou, ne proto, že bych ji nechtěla, nebo že ji nesmím jíst, že mi to někdo zakázal, ale protože já jsem sportovec přece, tak já to nebudu jíst. Tak za chvíli taková složitá otázka, co pro sebe udělat, abychom ten rok 2024 měli šťastnější. Nemít od něho žádná očekávání a už vůbec ne vysoká očekávání. Já jsem v tomhle taková zdravě skeptická a ve chvíli, kdy si člověk řekne, teď to bude všechno perfektní a geniální, tak může být jedině zklamaný, protože svět prostě není ideální a svět si nemůžeme naplánovat. A být připravený na horší věci, tak potom vede k tomu být mile překvapen. Nedělní návštěva Rádia Blaník. A psycholožka Romana Mazalová s námi stále živě ve studiu. Skončili jsme u štěstí tedy. Jak tedy být šťastný v roce 2024? No nečekat na to štěstí. Je to tak? Očekávat, že ten rok bude takový přesně, jaký má být, protože mít očekávání obvykle je cestou ke zklamání. Aha, v jakémkoliv slova smyslu. Většinou, jo. Dobře, je to štěstí takový pojem, který my rádi používáme a těšíme se na štěstí, říkáme to poslední dobou, mám pocit, často, že nemáme štěstí. Je to takový hodně nadužívaný slovo a my jsme se stali, to možná řeknu jako tak expresivně, ale takovými jako feťáky štěstí, když se koukoliv zeptáte, tak jeho cílem je být šťastný, což je jako krásná myšlenka, to určitě nerozporuju, ale... Teď neřeknu nic novýho, jo? To, co řeknu, to už je v podstatě od dob Aristotela, který dělil štěstí na nějaké dvě složky. Jednu jako právě takovou tu hedonistickou, prostě dobře se najíst, mít někoho rád, jako fakt ten život užívat, co nás naplňuje tím pocitem štěstí. Ale to se ukazuje jako velmi krátkodobý. A hlavně tam strašně roste takový ten strop, že to, co se dělá štěstím jednou, tak prostě druhý den už je málo. Ale ta druhá složka štěstí, na kterou málo zapomínáme, je taková ta touha po smyslu. Touha po tom, že jsem platným členem společnosti, že rozumím tomu světu, který se děje kolem mě, že ho můžu ovlivňovat, že ho můžu ovlivňovat pozitivní slova smyslu. A z dlouhodobého hlediska právě ta touha po smyslu a naplnění jako by svýho potenciálu nás dělá spokojenějšíma. I když je ta cesta bolestivější a trnitější. Takže třeba cesta ke štěstí mít rodinu, děti, takhle? Tomu rozumím správně? Pro někoho ano, pro někoho ne. Ta cesta může být, každý má nějakou. A dovedu si představit, že někoho tohle nenaplňuje. Ale spíš si uvědomit, a to si mi říkal Jirko ty jednou, to se mi hrozně líbilo. Dělejte to, co zase vás ostatní chválí. A to mi připadá jako nádherná, protože ne vždycky jsme schopni sebereflexe. A pokud mě okolí oceňuje za něco, že mi něco jde, tak pravděpodobně mají pravdu a to je ta moje silná stránka. A rozvíjet se v té mojí silné stránce a dělat jí skvěle je jako krásný. Tak já jenom připomenu, že se známe 10 let vlastně od dokumentu Šmejdi, kdy jsme se poprvé telefonicky slyšeli, takže proto si tykáme a proto taky Romana Mazalová zná vlastně některé moje hlášky. Nicméně, tak. Co sociální sítě? Už taky s nimi žijeme nějakou dobu, spojuje rodiny nebo spíše rozděluje, co s námi dělají sociální sítě. Ať se podívám na kohokoliv, tak je na sociálních sítích úžasný, skvělý, sluší mu to. Všem, ano, přesně tak. Já jsem teď četla takovou trošku děsivou a trošku srandovní text, kde bylo napsáno, kde ten autor přirovnával sociální sítě k tvrdým drogám. A říkal, že ta závislost je v podstatě podobná a říkal akorát s tím rozdílem, že tvrdé drogy jednoho dne dojdou, platí se za ně a nejsou nám šitý na míru. Což jsem si říkala, že je taková jako děsivá realita, ale bohužel na tom něco bude, protože když si představíš, tak ty si můžeš v tom svém obýváku nebo na tom gauči ležet celý den a uskrolovat se k smrti klidně 2 dny v kuse a ty sociální sítě nikdy neskončí a nikdy nebude dost. Jo, ale jako já nechci jenom být negativní, ale
Vždycky je to věc míry. To znamená, pokud jsem nějaký edukovaný uživatel, který sociální sítě umí užívat konstruktivně, tak je to skvělý nástroj, který dokáže spojovat, který je perfektní. Ale ve chvíli, kdy se stávám, já to říkám, pasivním konzumentem, kdy prostě jenom tupě koukám do toho monitoru, co mi nabízí a scrolluju. Po případě, v horším případě sleduju, kdo má kolik lajků a začnu se porovnávat a začnu porovnávat svůj život s tím životem někoho druhého, což se říká, že stalking a obecně bulvár a tyhle média jsou vlastně sebereflexí sebe, jo, kdy chci vědět, jak já žiju svůj život na základě toho, jak žijou ostatní, tak to už je cesta do pekla. Takže méně užívat sociální sítě taky se někdy vyplatí. Určitě jo, nebo minimálně je užívat vědomě. Prostě nebýt takový ten autopilot. Třeba nemít sociální sítě jako první volbu, dát si tu ikonku někam jinam, abych prostě nebylo první, po čem sáhnu, když se nudím. Protože prostě nuda je dobrá. Je dobrý čekat na tramvaj a 2 minuty se dívat do zdi. To je mimochodem docela dobré cvičení. Když by si někdo chtěl zkusit zajímavou techniku, tak si zkus sednout a dívat se 10 minut do zdi. Je to docela zajímavý. Ani co nedělat. Od toho můžu očekávat? Že zjistíš, jak strašně ti běží myšlenky hlavou a jak málo je máme pod kontrolou. Hezky. Romana Mazalová s námi teď na Blaníku. Nedělní návštěva Rádia Blaník. A už nám taky napsala posluchačka Renata, že slyšela dnešní rozhovor a hned, že zná na Slovensku kamarádku, která určitě teď v poslední době naletěla bohužel podvodníkovi, kterému posílá peníze zase americký voják. A zatím je napálená a říká, že musí jí to poslat, aby to slyšela, protože nevěří tomu, že to je podvod. Je to tak, bohužel. A člověk to strašně těžko přizná, že někdo, do koho byl zamilovaný, jak tomu důvěřoval, že ho celou dobu podváděl. Takže to je z takových jako nejtěžších přiznání sám sobě. A koho neviděl navíc? Koho neviděl, no, ale oni to fakt umí. Já bych byla bych hrozně daleka od toho, abych někoho odsuzovala nebo řekla, že si za to může sám, to vůbec ne. Oni prostě přesně vědí, kde jsou ty slabá místa těch lidí, přesně vědí, jak na to. A To, co je prima, je, že o tom mluvíme. Protože čím víc o tom mluví, tak tím více víme, na co dávat pozor. Takže model amerického vojáka se opakuje už několik let, tak pozor, i policie na svých stránkách před tím varuje. No a do jaké míry nás může ovlivnit obyčejná reklama třeba v rádiu, v televizi? Hodně. Kdo si myslí, že ne, toho ovlivňuje nejvíce? Ne, když bych to měla takhle zjednodušit, tak pozor na takzvaný efekt třetí osoby. Tomu říkáme v psychologii, kdy máme dojem, že všichni ostatní jsou k reklamě náchylní a jsou jí ovlivněni, jenom my jsme ti edukovaní a poučení, na které neplatí. Tak to samozřejmě není. A znát svoje slabá místa, kde podléhám a tak dále. Taky zajímavé. Souvisí spolu třeba nějak sport a štěstí? Už jsme mluvili o těch novoročních předsevzetích a to byl sport. Sport vede ke štěstí? Já si myslím, že jo, protože když bychom vzali člověka jako nějaký biopsychosociospirituální model, tak jako fyzický pocit toho, že se můžu pohybovat, že moje tělo je funkční, je nezbytnou součástí nějaké integrity nebo toho, že se cítím dobře. A teď možná, kdybych měla dát ještě nějakou osobní zkušenost, protože já jsem aktivní sportovec celoživotní, tak to, co mě učí sport, je to, že některé věci prostě někdy bolí a že je potřeba je překonat a že i když se mi nechce, tak je udělám, ale potom v konečném důsledku jsem strašně šťastná, že jsem to udělala a určitě každý, kdo někdy sportoval a překonal se, tak zná ten pocit euforie a štěstí po tom, co něco dokázal. No a dostáváme se taky k nějakému dalšímu úplně jinému tématu. Já jsem před časem dostával nějaké rady od kolegů, kteří mi říkali, hele, podívej se, tyhle inzeráty nejsou podvodné, zaplaťte nám peníze, my vám pošleme materiály, až je poskládáte dohromady, třeba dávání něčeho do obálek, tak pak vám pošleme peníze a pak jsem se různě jako proklikal a slyšel jsem, že ty peníze většinou člověk nedostane, protože mají nějakou výmluvu, proč vám nezaplatí ty peníze, protože ty obálky byly služeny špatně a tak dále. Je to taky nějaký určitý model podvodu? Určitě, tohoto bylo strašně moc, ty obálky, to je výborný příklad, byly třeba i nějaký, teď nevím, nějaký kroužky ocelový se dávaly dohromady. Jo, je to klasický podvod, ale ono už to bylo dávno. Je to něco jako kalifornský žížaly. Jo, to tady bylo taky před 20 lety a jede to pořád. Prostě podvod. To znamená, ve výsledku nakonec ten člověk platil, než aby on získal peníze. Takže vždycky, když je nějaký inzerát, který vypadá příliš jednoduše, vypadá, že v pohodlí domova budu moct vydělat velký peníze, tak pozor na to. Prostě fakt nic není zadarmo. To bychom si měli pamatovat. I vlastně takové ty pošleme vám zadarmo první vzorek. Čehokoliv zdarma. Přesně. No, to máme zase takovou osobní zkušenost s Jirkou. Já řeknu, že teda, můžu to říct? Můžeš, maminka poslouchá, ona bude ráda. Maminka psycholožky Romany Mazalové taky na to skočila. Jak to bylo? Byly to dodávky vitaminu D zdarma. A tam šlo o to, že zase, jo, ten člověk může být edukovaný, jak chce. Jako málo který, teď mami, promiň, ale málo který senior v Česku může být tak edukovaný jako moje maminka. A tam šlo o to, že ona viděla inzerát, který byl
já nebudu jmenovat který médium, ale to je jedno z největších médium v Česku, který je prostě důvěryhodný. A ona si nevšimla toho malého nadpisu, kde bylo inzerce. A ve chvíli, kdy tam bylo, že česká vláda zajišťuje zdraví pro svoje občany a můžete si objednat tohle a tohle, tak tomu věřila. To, co bylo perfektní, bylo, že si to uvědomila velmi rychle, takže mi psala, já jsem asi udělala něco špatně. A to bylo to skvělé. To bylo to skvělé, že tam byla ta důvěra, že jsme na to mohli hned začít pracovat. Takže tohle je možná taková rada pro všechny mladší, kteří poslouchají, ať neodsuzujeme a spíš podáváme tu pomocnou ruku, když už se někdo do nějakého problému dostane. Co je špatně na tom, že je to zdarma? No, protože nic na světě není zadarmo. Vždycky, když je něco zadarmo, tak se to něčím platí, jako už z principu, že jo, co je na světě zadarmo. Tak přijde nějaký model, který vlastně má připravit toho člověka o peníze. Jo, protože ono, slovo zdarma, a teď se nemusíme bavit jenom o podvodech, doporučuji skvělou knížku Jak drahé zdarma, Dan Ariely. Slovo zdarma má úplně jinou konotaci, to prostě tam neriskuješ vůbec nic. Jakmile něco zdarma, tak neriskuju a používáš to všude. Když si vezmeš 0% tuku, 0% cukru, jo, vem si, kdyby tam bylo napsáno žádná celá 1% tuku, tak tu chvíli už tam jako hej, ale jak je tam nula, tak nula je prostě. To chceme. Super. Tak pozor na to, díky za všechny rady a za milou dnešní nedělní návštěvu na Blaníku. Já moc děkuju za pozvání, moc jsem se tady užila. Děkuju vám. Tak Romana Mazalová, psycholožka, mimochodem z Univerzity Palackého v Olomouci, s námi byla dnes živě na Blaníku. Já vám děkuji za pozornost. Nedělní návštěva Rádia Blaník.